Azi je Viktor Kažiško. Slavije se Vasići. Tada! Ben, pobjedam! Ben! Antisemit ne može biti ukraden. A just si namarkuju 4-2 proslavi. Alois připadá, jako kdybys mě holil do rakve. No, tak zlý to nebude, Toníčku, s tebou přece ještě. Ono je to ještě horší, jak zlý. Zítra mám veselku. Tak ty si přece bereš tu tvoji chuť? Jo. Pepiku, umej. Dívá, poklon na vašnosti. Hned to bude. Nechci se posadit, prosím. Pořádně ostříhat, já to potom zkontroluju. Řádně. Okamžíček vašnosti. Ulejt. Hned to bude vašnosti. Ono se řekne veselka. Já. To jsem se dočkal pěkných radostí. Ale to už je tak osud člověka. Samý extra vydání. Zítra mě přinese Habásko Žižíškova nový šatý. Habásko? Jo. To bych měl od někať znát, to Habásko. A co pak? Ta veselka by mě ani tak nemrzela. Jako to, že kvůli ní přijdu zítra o zápas. A zrovna ligovej. Sparta Slavia. Člověče, že mluvíš, že tě to baví. Já ty kopálisty nemůžu ani cejtit. Ty takovej živnostník a takovýhle věci. No, a seš jak pana. Tak tě pozdrav Bůh. A s tou čutanou si dej pokoje, to nemá žádnej význam, no, nazdar. Tohle je nějaká práce? Takhle se učili stříhat pána? Tohle to? Co? Tomu říkají práce?